Jepi, jeden míček. Druhý. Třetí. Pět. Dvanáct. Za co děláš? Tyva idiot. Do piči, co jsem super pes. Kokot. Tak říkám, pán Bůh každému pomůže. Ty pičo, tak tobě nepomůže, protože se na tebe ani nepodívá, ty pičo, kůň. Víte, jak končí romská pohádka? Pohádky je konec a ukradli i zvonec. Ser na maturitu, pojďme radši chlastat. Pojď už chlastat, pojď už chlastat, pojď už chlastat, pojď už chlastat, pojď. Fajka mě trementí, musím zaučit. Počkej, nehejbej se, na ksichtě máš fakt velkou mouchu. Co? Já nic nevidím. No fakt je tam, taková velká, hnusná, plácnuj. Uletěla, ale byla fakt velká. Ty jsi ji neviděl? Já ji viděl. Letěla dolů a pak zase nahoru a zase ji máš na ksichtě, tady. No, on tam byl Franta, Franta jako mě podělal, jo, tak jsem ho snědl. A jeho rodiče taky. Ej, debile! No? Víš, jaký je rozdíl mezi růžou a fialovou kundou? Jaký? 40 let!